Vojtěch, Vinice, Čech, Václav, Sezar.
Šupa Vojtěch, Vidice, Čech Václav, Opava Slezán. Tatami 2 skončilo utkání. Vítěz Nechvátal, 7 body. Na tatami 2 nastoupí Filip. Tatami 3 skončilo utkání, ve kterém zvítězila Šekulová Dorota, 7 body. Na tatami 3, tuto zároveň se utkají spolu ještě jednou, na tatami 3 nastoupí Košutová Eliška, Kroměříž, Vítoslavská Eliška, Hulín. Na tatami 2 nastoupí Čapka Kruhová, Zlín.